Pohádka o princezně Ladě. Žili byly dvě auta, zelená princezna Lada a tmavé MBčko Honza. Bydali v garážích vedle sebe a měli se rádi. Jednou se domluvili, že pojedou na výlet. Jeli daleko, dlouho a sluníčko jim svítilo na cestu. Když tu náhle jim cestu přeřízl zlý červený transportér a málem do něho narazili. Ha, princeznu Ladu si vezmu za ženu, řekl ten zlý transportér, ale MBčko Honza mu na to hned odpověděl. Princezna Lada je moje! V tom se však červený zlý transportér zasmál a i s princeznou Ladou zmizeli. MBčko Honza se hned rozjel princeznu hledat, ale ta byla zatím střežena na vysoké hoře dvěma veterány a uvězněna ve skleněné cele. MBčko Honza jel křížem krážem, aby princeznu našel, až narazil pod vysokou horou na její strážce. Jestli chceš princeznu Ladu, musíš se utkat v závodu s naším pánem. Dobře, odpovědělo MBčko. A ustál na startu se zlým transportérem. 3, 2, 1, závod začíná! Transportér předjíždí MBčko! MBčko předjíždí transportér a do cíle přijíždí jako první MBčko! Vyhrál jsem, Lada je má! Haha, jsi rychlejší, tak si ji vem! A kde ji ukrýváš? A už se tu nikdy neukazujte, nebo oba špatně skončíte. Můj zachránče, asi ti dám hodlana. A teď pojď, pojedeme domů. Ano, ano. A doma si pořídili velkou společnou garáž a jezdili šťastně a pokud nezrezivěli, jezdí dodnes.